Vojte, jak jsme slíbili v rozhovoru pro East Labs, dneska losujeme jednoho výherce, který získá dárek v hodnotě 300 eur, a to za nákup, který udělal u nás v obchodě v rámci fitness víkendu tady v činkárně Čambal. A kdo jiný bude losovat, než právě Majo Čambal. Takže poprosíme Maja, aby nám vylosoval toho šťastlivce. Koukneme na to, kdo to bude. Takže kdo to je? A je to Muranka Robert. Takže Roberte, gratulujeme, ozveme se na e-mail a na telefon a domluvíme se na předání ceny. Díky.